Ahoj studenti! Ahoj! Tady Katka, lektorka češtiny pro cizince. A tady to je Juan Salvador. To je Juan. On je tučňák. On je tučňák. Já jsem lektorka češtiny pro cizince a jsem z Prahy. Jsem z České republiky. On je tučňák, Juan Salvador, a on je z Patagonie. Je z Patagonie. Je mi 32 let. Je mi 32 let. Kolik ti je let? Kolik ti je let? Opravdu? Wow! Je mu jeden rok. Je mu jeden rok. Je mi 32. Je mu rok. On je tak mladý. Je mladý. Já jsem stará. On je mladý. Tak, dnes se studenti naučíme dvě nová slovíčka. Dvě slovíčka. Tak, Juane, moment. První slovíčko je včera. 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 Večer. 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 Včera večer. Co jste dělali včera večer? Co jste dělali? Juane, co jsi dělal včera večer? Co jsi dělal včera večer? Opravdu? Je. Tak, Juan Salvador včera večer spal. Včera večer on spal. Já jsem nespala. Já jsem studovala a potom jsem si četla. Četla jsem knihu. Četla jsem knihu. Četla jsem českou knihu. Četla jsem Karla Čapka. To je na obrázku Karel Čapek. Karel Čapek byl český spisovatel, dramatik a autor knížek. To je Karel Čapek a já jsem četla knihu Karla Čapka. Karel Čapek napsal Továrna na absolutno, Hordubal, Povětroň a Obyčejný život, Život a dílo skladatele Foltýna, Italské listy, Anglické listy, Výlet do Španěl, Obrázky z Holandska, Cesta na sever. Takže to je komplet dílo v té knize a to jsem četla včera. Včera večer jsem četla knihu. Juan Salvador, včera večer spal. A on taky trochu, víte, co dělal? On trochu veď? On chrápal. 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 Jo, chrápal si. Tak, studenti, co jste dělali včera večer vy? Co jste dělali? Četli jste knihu? Spali jste? Sportovali jste? Jedli jste? Glo, pili jste? Co jste dělali? Napište mi do komentáře. Napište mi pod video do komentáře, co jste dělali. A my se s Juanem moc těšíme na vaše komentáře a odpovíme každému studentovi. Takže mějte se krásně a ahoj, krásný den. Naschledanou.